Co Benjamínek? Ještě dělá, že spí? Ale se po ní pavou. Vidím ho, ježiš, ten je hnusný, fuj. Je tam hele, další pavouk, no a ten je už úplně odporný. Ten má těch 10 noh. Tady má 10. Já jsem je počítal. A to v judu je takový to osotogari, nebo? Jo, jo. Jo? A to je jakoby nějaký jako nejlepší chmat? Ne, to je takový chmat, který se učí první děti. Jakože je úplně ten nejlehčí, takže. Jo. No, vyhrává vlastně něj dobře. Krpálek na mě. No, no. Tak druhou členkou výpravy je Tiana, že jo? Tiana, která je dcerou Renaty, ačkoliv 14letá holka. 15, pardon. Tak jako zapátrat v rodinných memoárech by bylo asi zajímavý, ale to asi necháme si na doma. Každopádně se tebe zeptám, Tio, co ty a hory? Jsi tady stejně jako máma asi 4 roky, jo. Tak co za ty 4 roky, jak jsi přilnula ke Krušným horám? No jako je mi líto, že tu je málo lidí v mém věku, ale zase se mi líbí ta příroda a když jezdím do školy, tak ta cesta kolem je fakt krásná. A kam jezdíš do školy? Karaň. Karaň. Jako na jakou školu? 5. základka. Jo. No ale už ne. Kovářský základka. To jo, ale když jsem se vlastně přistěhovala v té 5. třídě, tak já jsem nechtěla pustit kamarády. Tenka. Jo. Ty původně jsi z Kadaně. Jo. Dobrý. No a když ti scházejí vrstevníci, tak co děláš? Nebo kde se, je nějaký místo v Krušných horách, kde se scházejí 15-letý teenageři? Ne. Tohle místo opravdu to není. No a kam teda sjíždíš? No do té Kadaně většinou, tak tam mám kamaráde. Bylo tak různě po republice. Proč jsi dala na judo? Cítíš se tady nebezpečně? Chceš přemoc vlka? Nebo? Ne, já jsem tím chodila na atletiku, ale pak mě to nějak přestalo bavit, tak jsem přišla na to a tohle mě baví víc. Pomáháš rodičům s hotelem, nebo jaký to je, jako připadáš se na dráhu hoteliérky? To určitě ne, mě by to nebavilo, protože vím, kolik je jako s tím práce, když vidím, že jako ta dovolená je málo a tak, takže no, fakt ne. Máš nějakou představu o svém životě? Jo. A jako, povídej, jestli chceš dělit. Teď půjdu vlastně na zdrávku a pak bych v tom chtěla pokračovat, v tom zdravotnictví. Jak se ti byl takhle jako Great Walks, co, jaký to bylo pro tebe? No já si myslím, že je to určitě hezká akce, že to byly fajn lidi, když to právě nejsou mý vystrojnice, tak bych řekla, že to bylo fakt fajn, že šla dobrá parta a ta příroda kolem byla fakt krásná a jako to natáčení bylo trochu vtipný, když jsme to pořád dostavovali, ale to, tak to bylo super. To natáčení nuda, viď? Jo. Dobrý, to děkuju.